aby vás nejprve seznámil s posádkou, takže kapitán Adal vrtulníku je kapitán inženýr Martin Baníš, pochází z Klatov, má nalétáno 1650 hodin na typech Z142, MI2, MI24, je mu 36 let, je ženatý, má dvě děti. Pilot operátor, to znamená ten kluk, který se v první bouli, je poručík, bakalář Tomáš Brom, má nalétáno 200 hodin na typech Z142. Ještě než začneš povídat o helikoptéře, tedy o vrtulníku MI-24, tak já bych rád připomněl, že František, který vás tady doprovází slovem, je bývalým pilotem vrtulníku, záchranného vrtulníku Vesina Sokol, takže je to skutečně nejfundovanější člověk momentálního letiště, který vám o helikopterách může mít úplně všechno. Fundovaných lidí, jako je třeba pan podplukovník inženýr Jiří Jodl. Já jsem čekal, že to vypneš. Pan podplukovník inženýr František Dvořák. Testoři vrtulníkové letectva mají naletáno daleko víc, okolo 5 až 8 tisíc hodin. Ano, a je tady mezi námi taky pilotka vrtulníků Ulma Maschinger, pan Zopaus. Rumunská. Maximální statický dostup 4,5 km. Tady dynamický dostup statický je 1750 metrů. Maximální rychlost 335 km hodině. Maximální letová hmotnost 12 tun. Průměrnost na rotoru 17 metrů. Vyrovnávací rotor TVM. Rotor, který je vzadu na tom zase skoro 4 metry.